Trojúhelník stability. Každý rok dojde k těžkým úrazům v důsledku překlopení vysokozdvižného vozíku. Aby k tomu nedocházelo, musíte náklad přepravovat v co nejnižší poloze. Pokud se tímto pravidlem nebudete řídit, mohl by se váš vozík v důsledku nerovností a příliš vysoké rychlosti v zatáčkách překlopit. Každý vysokozdvižný vozík má celkové těžiště, které se nachází v takzvaném trojúhelníku stability. Trojúhelník stability tvoří osy překlopení, přes které se vozík může překlopit. U vozíků se čtyřmi a třemi koly je stejný. Nenachází-li se na vidlích žádný náklad, je těžiště více vzadu. U naložených vozíků se těžiště posunuje dopředu. Těžiště však posunují i dynamické síly, které působí při rozjíždění, brzdění a jízdě do zatáček. Důležité je, aby celkové těžiště v každé situaci zůstalo uvnitř tohoto trojúhelníku. Aby byla zajištěna co největší příčná stabilita, provádí společnost Jungheinrich rozsáhlé testy stability, takzvané testy FEM. Kontroloři závažím ověšené vozíky uměle převracejí na motorizované plošině. Na základě získaných poznatků mohou konstruktéři vozíky stále vylepšovat.